Afreeca Freecs a G2 Esports je další zápas, který nás čeká ze světového šampionátu. Já jsem Verimej, se mnou je tady Bronko a komentujeme pro vás Worlds 2018 z našeho krásného Hitpoint studia ve Svitavách. Pojďme do draft fáze, kterou nám začne tenhle ten zápas evropských hráčů proti korejským. No. Až je Worlds a Heimerdinger je open. A už tady máme jednu zajímavost. Jarnanův nejlepší hrdina v tady té sezóně, což je Heimerdinger na marksman pozici, který byl po celou dobu té play-in stage, minimálně základní části, kterou jsem komentoval, vždycky zabanovaný proti G2 Esports, tentokrát zůstal volný. A bude tedy společně s Rakanem pěknutý na botlane. Na druhé straně Alistar Kaisa, také velice silná kombinace, a Talia. No, no, zase Alistar je ale hrdina, který má možnost, jak se na toho Heimerdingera dostat, jak najít jakoby ten hard engage. Takže to není úplně jakoby nejjednodušší matchup ani pro toho Heimera, ale budeme vedlivě sledovat. Jestli G2 vyhrajou proti Afreeca Freecs první zápas s Heimerdingerem, tak to bude ale obrovský statement pro všechny ostatní týmy. G2 na sobě budou mít velký nápis Beinheimer. A ten už na sobě měli, že jo? No, ale asi nesvítil dost červeně. A neměl dost vykřičníků. No, kromě banu na Urgota tam byly dva na midlane proti Perksovi, na druhé straně Olaf Tamkench a Aatrox. Teďka pro G2 tady máme Flex v podobě Camille. Což je hrdina, který Jankosovi, ten se většinou snaží hrát agresivně v té jungle, by určitě sečil. Ale Evander na to určitě nám tu Camille může ukázat a já myslím, že G2 by to měli podržet ten Flex ještě o něco déle. Teoreticky Galio by pro ně nemusel být vůbec špatný hrdina. Když se na to podíváme, je tam Camille, je tam Rakan. S tím Galio má solidní synergie, abych čekal, že Afreeca půjdou do toho banu na Galio. Minimálně je to něco, co bych radši zabanoval, když to tam vidím. Co se nám tam může tvořit za bombo komba. Zajímavé, že G2 zabanovali velkoze. No tak, jestli Perks nechce třeba jít pro Azir pick nebo něco takového. Všechno je možností. Teďka vlastně je první rotace G2, takže jim vůbec nevadí dát jakoby najevo, pro co by vlastně mohli jít. Dokonce je to jedna z možností. Galio ban, to je proto, že Afreeca zabanovali LeBlanc. G2 nechtějí brát Galia. Jsem trošku překvapený. Stále tam byl Korky jako výborný pick proti Galiovi. Většinou ta top priorita. Co se týče midlane counter matchupu do Galia, tak Korky se bere výborný scaling. Skutečně silný hrdina tady. Aha. Přichází Syndra. Co to mluvili, když nevíc upiknou na midlane, na blind pěkně Syndru. Nikdy to nebude špatně. A uvidíme, co nám Afreeca Freecs teďka vymyslí. Sion na top lane, to by asi vůbec nikoho nepřekvapilo. A do Siona právě ovšem Camille je dobrá. Do Siona se nám Camille už objevila i v té plane stage. I třeba na naší scéně se nám to objevuje jako ten matchup. Takže v tu chvíli by klidně Camille mohl na top lane. A otázka je, jestli to tedy Sion bude na top lane. Už jsme viděli Maypal zahrát na midu. A já bych předpokládal, že spíš ano. A co tedy teď je na tu midlane? Co se nám tam nabízí? Teoreticky by to mohla být klidně Oriana. Ale zase preference na Orianu od většiny týmu není tak velká. Záleží na co se Kuro cítí. No, bude to Zoe. Jo. Syndra Zoe matchup. Tou hrdinu, každý funguje trošku jinak. Ale je to taková ta midlane klasika. Priorita na Zoe zatím vypadá daleko vyšší v základní stage než v play-inu. Jsme Zoe mohli vidět sem tam hlavně zabanovanou, spíš než pikovanou. Tady máme ale Zoe Syndra matchup. Heimerdinger na bottom lane pro tým G2 Esports. A zajímavý úvod do evropských zástupců na světovém šampionátu. No, Gragas zamíří do jungle s největší pravděpodobností. Stále samozřejmě se to může flexnout ty dva piky, ale jak říkám, Camille proti Sionovi je docela solidní na ten split push. Navíc se tím pádem zbavíš Siona z teamfightu, zbude ti tam jenom Alistar jako ten engage, jako ta frontlinka. Což ubere Afreeca Freecs hodně z té možnosti nějakého hard all-inu. Docela mě překvapilo, jak to Afreeca poskládala ten teamcom, protože oni mají hrdiny, kteří jdou hard engage, pak tam mají vlastně pouk hrdinu v podobě Zoe na midlane. A ta jejich draft fáze, nejsem si úplně jistý, jestli to byla nejlepší možná alternativa.
Ale samozřejmě klidně se může stát, že to prostě Afreeca zahrají úplně precizně a vyvedou mě z omylu. A jsem i zvědavý na to, co nám ukáže Jarnán se svým královským pikem, protože ten hrál Heimerdingera ještě ve chvíli, kdy to nebylo cool. Vlastně sekundárně hraje to plane a hraje tam jenom Heimera v solo queue, takže to měl neskutečně nahraný, než se to vůbec dostalo do mety na botlane. A myslím, že on byl i sám z hráčů ve chvíli, kdy Marksman dostali ty nerfy, kdy začal Heimera hrát jako jeden z prvních. A to byl hrdina, který se hrál nejen v Evropě, ale vlastně hrál se i v Americe, myslím, že pár piků bylo i v Koreji nebo v Číně, ale primárně to bylo opravdu v Evropě, kdy Heimer byl nesmírně ceněný a samozřejmě hlavně pro G2 Esports. Díky jejich Marksmanovi. No a botlinka pro G2. Hodně se mluvilo o tom, že oni budou takovou tou slabinou, jako jsme říkali pro Team Liquid po Builder na midlane, tak pro G2 jednoznačně je to botlane, ale to teďka dostává opravdu svůj komfort. A navíc je to něco, proti čemu si úplně nejsem jistý, jestli Afreeca má naskrimováno, protože kdo ti ve skrimech bude hrát Heimera na Marksman pozici? G2 Esports. No a G2 se nebudou skrimovat, když jsi s tobou ve skupině. No. A už rozhodně nebudou chtít hrát Heimera, aby se proti Heimera ale jako není to hrát. Tak dávno, co Heimerdinger byl v metě. Pravda je, že v té Koreji to nebylo tak ostrý. No, v Koreji se nehrál tolik. A... Jako jo, ale Star s Kaisou si myslím, že to můžou uhrát. Ale podle mě, když hraješ Heimerdingera, tak máš ten lane control téměř vždycky ve svých rukou. Co ty si na té lince rozhodneš, když budeš pushovat a jestli budeš harčovat, jestli budeš se snažit zovnit soupeře nebo prostě brát tu taretu. Jarnan zatím ani si nešel postavit tarety na tu linku. Vypadá to, že možná dokonce budou pulovat Jankosovi. Jankos se teďka zavardí, vypadá to, že půjde na to blůčko, protože pokud by neměl jít na blůčko, tak by bylo vždycky lepší pro Heimera si připravit nějaké ty tarety v polovině linky. Že tam možnost, že tam soupeřící hráči půjdou na začátku zápasu v pětitě je zničit. A místo toho to bude úplně nějaký hard pull. A vypadá to, že double camp start pro Jankose. Má to bude dobrý. A tedy pokus o toho dostat junglera ahead. A to jakože hodně ahead. Tak co, lázně to tady ta nebo ne? Every. G2, tohle je určitě něco, co mají připravené. Jankos bude mít tady brzy level 3. A uvidíme, že to dokáže využít. No, ještě to perfektně stihli na botlane. No, na té botlane to samozřejmě bude G2 trošku stát. Co se týče pressureu a co se týče farmy. To jo, ale stihli všechny XP, takže žádný problém, co se třeba levelu 2 týká, tam nebude. No, ale ten level 2 by možná měl přijít rychlej. Pro hráče Afreeca Freecs. Tu si na scrumrem. Rozdíl byl naprosto minimální, Varys ale dostal ledva, Pulverize. A velký trade, a spoustu životů pryč. No a Varys tam moc nerespektoval to, že se k němu blížil Alistar. Dostal to kombo, stálo ho to dost životů. Jankos byl teďka spatří na té mapě. Chce si evidentně dojít pro toho Skatlkraba, možná zkusit ten jiný na blůčko, ale tady bude pozdě. Že z toho nic nebude a vypadá to, že alespoň sebere oba sketly. Ten už sebral toho na bot side, se sebere toho na top side. A tady nějaká turbo start, nějaká ta advantage jungle tam bude. To má level 3, teď face checkne. Ale nemá double buff. Přesně ví, má jenom blůčko, to je pravda. Dokonce Spirit... Teď mě řešil, že tam aktivoval bone plating. Když v runách vidíme, že nemá druhý ten resolve strom. Má resolve strom, tedy. No ale bacha na tu akci, co se teď děje na to plane. Jungler týmu G2, Jankos skáče po Spiritovi, ale to úplně nevypočítal, to nebyla dobrá agrese, teď flashuje pryč. A Spirit sbírá first blood. A konec. Co to bylo? Spirit tady počkal na ten counter gank, přečetl pohyb Jankose na jedničku. A nějaký pokus o usmrcení Kina. Hráči G2 se zbytli, jeden skočil na toho, no právě. Na druhý skočil na tu Taliu. No a tady ten start, který dostal Jankos ze své botlinky, ten hard leash, vůbec nevychází, nechává tam ten blue buff. A tady Jankos skočil po Spiritovi. Ale ono hlavně tady se měla pokusnout ta Talia prostě v tuhle chvíli. Kin má stále přes polovinu životu i potom se tam naskočil. Wander no dopředu, jo, ale takhle prostě nezabili nikoho, no. Je to miskomunikace. Oni by se stejně nezabili Kina, i kdyby ho pokusnul jako. No asi ne. On měl prostě 60% životů potom, co tam všechno vysypal kamen.
No a to je trošku tragédie pro G2 na top lane. I když třeba na midlane vidíme, že Perks, my jsme to vůbec nesledovali, kamera tam nebyla, ale vede o pár CS. Navíc má teďka lepší buy než soupeř, dvě kontrolvardy dokonce koupené, ne? Což je docela zajímavý. Že hnedka dvě tam poslal. Midlaner G2, o kterém se mluvilo, že je to jeden z hráčů, který se nedostal do těch top 20 na světovém šampionátu, ale jeden, o kterém se trošku uvažovalo. Ale ty jeho výkony v playoff LCS nebyly úplně ideální a to byl jeden z důvodů, proč se tam vůbec jakoby neobjevil. A vlastně jediný zástupce z evropské LCS je Caps z Fnatic. Ten je myslím, že nějaký 9. nebo 10. což je docela solidní umístění. No ale G2 pravidelně hrají okolo Perkse. Nebo celkově okolo těch solinek se dá hodně říct. A je vidět, že Perks tu individuální kvalitu má. Ale minimálně musí, zatím to potvrzuje na té linii fáze. Musí individuální kvalitu ukázat všichni. Protože hrajeme Worlds a hraješ proti Afreeca Freecs. Co je lepší? Ty si možná nesáhneš na lepšího soupeře, když tě postoupíš. No, ta skupina pro G2 není úplně jednoduchá, protože Flashball jsou taky horký kandidát na ten postup ze skupiny. A bylo by to spíš překvapení, co se predikcí týče, kdyby se G2 dostali ven. A já osobně jsem jedal až na 4. místo. Protože se spekuloval hodně, jsem mluvil o tom, že PvP minimálně co se týče scrimu, takže prostě mají dobré výkony, dobré výsledky. A že to vůbec jako není tak, že když je chytneš do skupiny větnamský tým, tak si řekneš, jo dobrý, máme tam jeden wildcard. Freak. Ale že by právě třeba mohli být na úrovni, když to řeknu, celků. I jako Flashballs se tam právě jako by psalo v tom článku, to jsem četl. Ale to jsou všechno spekulace ze scrimu, tenom to nejhorší, že jakoby nevíš, co je na tom pravdy. Že to prostě jenom někde objeví a jestli si to někdo vymyslel, nebo jestli to někdo z hráčů prostě se moc rozkeslal, když neměl. To už my se bohužel nedozvíme. A jen co jsme mohli vidět PvP v tom prvním zápase, tak Flashballs hráli lépe. Jak individuálně, tak týmově. A dokázali pro sobě urvat to vítězství a zatím Afreeca Freecs proti G2 si uvědomila nějaký drobný lead, ale to je jenom trošičku. Všem Perks na midlane. Zatím outtrejí soupeře. Outfarmy, 16 CS, to jako je těžce. Solidní číslo proti Kurovi. I u midlaners, no. Tak aspoň, jasný, ne? Aspoň jedna linka. No ale i ta bottom line vypadá dobře. No, ale problém je, že Heimerdinger je takový dost early game, mid game orientovaný pick a že to rozhodně není... Zvláště v tanky meč. Hyper carry. On není dobrý jakoby na to zabíjení tanků úplně. A naštěstí pro ně zase Afreeca Freecs tam má tanky dva, má Sayona a Alistara. S tím, že Wander by se měl snažit o split push, tím pádem držet sám na silence a řešíš vlastně jenom Alistara, pak tam máš ty squishy targety. Takže to jakoby není moc jako tank kompozice. Víme, že Wander v těch tradech jako to v pohodě. To hrál dobře teďka. Dožnul co mohl, přerušil tam ten stun. A to jsme vlastně na těch relativně brzkých levelech. Jako. Ono postupem času, jakmile tam přijou ty itemy, tak by Wander měl být silnější a silnější. Zvlášť jestli Keen nepůjde jakoby úplně do matchupu build. Ale jestli půjde nějaký ty glory a podobně. Jankos hodně rychle vyklidil pozici, když dostal sleepy trap bubble. Tady tu kontrolvardu dneska nesebere. Tak třeba zítra. A nebo teďka Perks. Který zapušal soupeře po peretu, má tam i Jankose. A dobře vyrožované kombo od Alistara. No, tady se nenecháme vystrašit. Sion hráči pravidelně využívají prostě unstoppable unslow, aby se dostali zpátky na to plně rychleji. No ale zatím G2, hlavně na tu farmu, dotahují ten first blood, který ztratili. A na botlane by teďka měli držet ten push a měli by držet ten tlak. Že jakmile engagneš na level 6 Heimerdingera a nedáš mu IKáčko a za chvilku tam budou stopočky, za minutku a půl, tak on prostě postaví velkou taretu, nedej bože, když je trefí ten stun a vymaže tě. No, to je potřeba dávat pozor. Spirit tady hrozí se svým vývrzvou. A mně se líbí, že G2 šli do toho Heimera hnedka první zápasy, když mohli.
Ne, je to takový trošku cheese pick, ale kdy jinde než proti tomu nejlepšímu, papírově nejlepšímu celku ze skupiny. Chceš právě zkoušet tady ty picky, chceš vzít něco netradičního. A mě jde o to, že proti G2 byl banovaný ten Heimerdinger každý zápas, a kdyby jsi ho nevzal, tak pak jakoby ztratíš tu výhodu v draftu, kterou máš. Díky tomu Heimerdinger picku, díky tomu, že má tak velkou hodnotu. Teď jsem se Hojarna nabál. No, vypadá to, že Spirit to bude chtít zkusit, ale tady jsou šestky. No, ultimátky vlastně pro všechny hráče. Vandra za malou chvíli bude mít teleport tady, podle mě to bylo fakt jako riskantní to zkusit. Že jasně, Alistara nezabiješ, ale co když tam naskočí Kaisa dopředu pomocí ultimátky. Dostane taunt od Vadida, dostane knockup, dostane prostě stun od Jarana. Do toho ty tři tarety, jedna velká. Tak tam můžeš klidně dostat výmaz. Bum. Tady chybilo Kvěčko trošku, no. Na to poškození. No to je spatřená dotace a okamžitý ping na danger od Vadida. To by se Perks nenechal zabít na midlane. Tady ještě jedna Varda do keře. No, vidíme nějakou rotaci hráčů do topside, Tenko se tady pohybuje, jako kdyby chtěl zkusit ten dive. No, to je ale... Zvolnou minionu, ale Keen to musí cítit, Keen to musí tušit. Za prvé to tuší, za druhé má ještě vlnu pro sebe, která samozřejmě úplně nepomůže tomu diveu. A konec si to hráči rozmysleli. Jako ta možnost na ten dive tam byla. A Vandera to, že hraje kometu, mě trochu překvapilo. Já jsem čekal, že to bude press the attack na ten speed push. Ta kometa je spíš jakoby na tu early game, na tu linku. Na to poukování pomocí W. Ale v těch externích tradech nebo Conqueror samozřejmě se dá hrát. Možná i Conqueror se hraje častěji. Když nevím, jak je to přesně na Kamel, protože tam má tady domy skvěčka, takže to se asi dalo spekulovat. Takže tak jsem čekal prostě, že to půjde přes ten precision strom. Na ty extended trady, což ty chceš, těch volinech. No, vypadá to, že první itemy bude mít dokončené. Už je tam Rage Blade pro Kaisu. Nejspíš tohle bude Ludens E-copy pro Jarna na botlane. A on teďka napušoval tu wave, takže tam je první spálená farma pro Marksmana Team Afreeca. Tady byl nucený jít si pro ten Rage Blade, protože to je prostě tak velký power spike, že to Kaisa nemůže nikdy opomenout. Ale bylo to zapušovaný, já i Hernan, teď má svoje Ludens Echo, což je taky dobrý item, když ho máš samotný. No i na to pušování, jo, ti to tak, pomůže tak. Ještě. Na to poukování pomocí raketek. Vidíme, že dokonce Hernan maxuje Ečko jako druhý. Na mě se maxuje W první, myslel jsem, že právě Kvěčko jako druhý. A vypadá to, že on bude maxovat Kvěčko až jako poslední. To dává jenom cooldown, ne? Kvěčko. No a damage skvěle s levelem Heimerdingera, ne? Já myslím, že ty tarety, já se podívám, nebudem tady spekulovat. Mám tady ten predátor před sebou, tak ho využiju. Každopádně ten tlak na botlane, tam rozhodně je od botlane G2. Prostě Heimerdinger pick dělá to, že je tady ale Spirit. A tam je možnost vyhodit Jarnana. A Spirit už tam po několikátý. Jestli oni teďka spatřili možná přes to Ludensíko, že to tam letělo na víc hráčů, ne? Aha. Na jednoho. Spirit tam stále číhá. A prostě hard shuff a najvíc přichází botlane. Pardon, botlane. Na botlane přichází Jankosa Perks, který má blue buff. Bude mu doplněná mana za chvíli. No ale Afreeca o tomhle to musí tušit. Tady je Viewers Wall, Jarnan, teď dává ultimátní turetu, má pořád svoje stopočky, přichází tam Vadid, Jarnan pořád nechce použít svůj flash, je tady ještě TP, Jarnan dostává ten stun od Alistara. No ale vytancoval to docela to, dobře. Prostě odejde jenom. Vytancoval to docela dobře na to, že tady byla investice TP a Vandrecha musí pushovat. I jak zběsilej to tam musí pushovat na tu taretu, no jo. No to teda. No jo, mlaťo těma nohama holka, tak to mám rád. Pořádně to tam rozbi. Brnko. Ale oba dva spálili flash spot lane. Takže jako dobrý, ale... Jo, je to spálený flash dvou hráčů, ale to byla 40. Afreeca Freeze. A hlavně ten stopoč nebyl použitý, což je taky dostat. Konec vidíme, že Vander tady nezíská, dostane ho nějakou polovinku životu. V konce spíš třetinu. A G2 tady to přežil docela dobře. A zatím tedy velice strategický duel.
Jenže G2 většinou hráli tak, že oni vyhráli early game a snowballili zápasy v evropské LCS. Prostě v té laning fáze těžili z toho, že perk se dostal ahead a takhle. To se teď úplně neděje, že by byli ahead, oni jsou prostě evil. Ale myslím, že jsou ahead teda. Trošku minimálně myslím, na mid lane. Myslím jakoby na goldy. Jo, dobře no. No prostě celkově ten obraz hry je vyrovnaný. No, jo, jako máš pravdu. Jo, jako máš na midlane perk se na tom super. Nemůžu nic říct. Ale víceme, jako ten first break ruší tu perksovou farmu, co se godu týče, takže to je takový jako even. Ale není to nějak, že by prostě cheatu rotovali, brali tarety, brali objektivy a podobně. Spíš jenom všechny týmy si dají vizi a ruší, berou vizi a tak podobně. Je to velice strategicky spjatý duel zatím. Což ale historicky vyhovuje spíš těm korejským týmům. Což oni dokážou 15 minut prostě jenom farmit a pak vyhrát na teamfight a ukončit zápas. Ale to nesmí přijít samozřejmě za vyhraný teamfight od korejského týmu. Jakoby... Strašně těžko se teamfightí proti těm týmům z východu. Oni to mají... Jo, mimochodem, jak jsem se bavil úplně o tom gamerovi, tak to, co získáš s levelama, je větší damage na auto tak od těch taret. No. A větší damage od toho beamu, jakoby od těch, když to střílí tu raketu, ta tareta. No, takže větší damage. Větší damage, když to leveluješ jako první, nebo prostě když to leveluješ, ten spell. A vlastně za čas, jakoby za levely na hrdinovi, aha, získáváš, že to má víc HPček a že to má větší AP přepočet. No. Jo. Ale je vidět, že Harnan maxuje prostě Ečko evidentně jako druhý schválně, už tam má 3 pointy, takže to nebylo nějaký misklik nebo něco podobného. Cooldown je tam stejný na obojím, ten se ti nesnižuje, takže to vlastně vůbec neřešíš. Ten je 12 vteřin na ten stun. CH2 Electron Storm Grenade. To je jasný. Trade od Perkse. Vyhnal kura a trefil na něj pár svých skillshotů. To ten Wander. Mě by zajímalo, kdy přijde ten zlomový moment, kdy začne konečně tlačit. Triforce. Má Tiamat, má Sheen, ale chce to dokončit ten Triforce. V tu chvíli si myslím, že tam bude nějaký potenciál na ten kill. Když ta kometa se mi tam úplně nelíbí. Spirit zase hledá nějaký tlak na tu botlane. A on Spirit to pořád se tlačí na soupeřící botlinku, pořád by se tady snažil potrsá hráče G2 a nepustí toho Himra ahead. Ale G2 to dobře čtou a dobře na to reagují. Takže tady ty pokusy zatím moc nevychází. Jo, force se tam dva flashe, ale na to, že tam Spirit už je tak popátý, jako jo. Tam většinou jen tak jako stojí, kouká a čeká, jestli přijde ta možnost. A ještě se nenaskytla taková, že by získali kill. A to už tam jenom bude ve 4. A to pomáhá Jankozovi, který hraje svýho utility, engage, junglera. A nepotřebuje úplně vyhledávat co nejvíc gangů, teď ale jde na to plane. Teď jsem čekal, že třeba se kluci má. Jako kdyby se hráči cheatu nedomluvili. Jankos tam nabíhal a byla tam možnost prostě si trošku zahrát s kinem fotbal. Ten nakonec skočí do báze, nechvíš může ultimátku zpátky na toto plane. Takže vůbec otázka, jestli to tady stihne Wonder získat. Vypadá to, že jo, protože koukej se kam míří kin. Ten už prostě toto plane leavuje a chce najít trade. A Wander jde do báze. Nezůstává. Wander nezůstal na to plane, tady je viewers wall a snaha se brání. First brick goldu právě od týmu Afreeca Freecs, tady ale engage od Varida a teleport. To je Wander, tady přichází i Unstoppable Onslaught, tady je tady Keen. Takže nakonec se oba dva to plane potkávají na botu. A to snad z toho nic nebude. Jako je tam Extech Ultimatum, je tam flash na Jankozovi. No, tady to víc... Ale přes Siona to nejde. Ale Heimer pushuje, Heimer naportil na to yes. Fajnice pro first break. Yes! Jarnan seber first break goldy! Pro tým G2 Esports. Tady je ten Heimerdinger v celé své kráse. No, Afreeca, jestli čekají na další vlnu, tak prostě ten Heimer bude pushovat dál a... Vypadá to všem, že G2 tady tu taret nakonec pustí. A zkusí zapušovat midlane, zkusí vytáhnout. Hráči Afreeca Freecs, bridge se botlane, vypadá to opravdu, že botlane tareta bude zachráněna. Tak to jsou solo first break goldy pro Jarnana. Což je ze všech hráčů. Dobrý. Co za Heimer chceš dělat, je prostě pushovat tarety. Nevyšlo to na botlane, na first break. Tak si to vezmeme na topu, máme teleport. Forsnutý cleanse. Z Perkse do kruhu s bublinou od Kura.
Freecs si vůbec nedával na časech, jakmile viděl, že tam je poblíž Alistar, okamžitě tam dával ten klenc a měl připravené ty prsty na flashy, kdyby náhodou to tady chtěl Tassin zkusit, ale Tassin, já jsem ještě neviděl použít kombo snad, jenom na ten level 2, na Vadida, od té doby jsem mu neviděl použít kombo. I když vlastně jedno tam byla Talia, tak tam ho taky určitě používal, ale jako žádná agrese prostě od toho Alistara, on tam tak jako stojí, jakože kdyby, tak tam skočí, ale nikdy tam vlastně reálně neskočí. A je to taková nevyslovená hrozba pomalu. Mě by zajímalo, jestli G2 poštou her na sidelinku, nebo jestli bude hrát takovou tu wave tier duty na midlane. Vy na 3-1 s Perksem. No, zatím... Jakoby obou dvě jsou možnosti. Zatím Hjarnan hraje toplanera. A tak to je takový pick, který se uživí víceméně všude. Uživí se. Najde si práci, jo. Ale... Sleepy Trouble Bubble na Nkoze, ale... Zas to to netrápí, přece jenom má poblíž svoje spoluhráče, tady přichází i Keen a midlane, zatímco Spirit s Kramerem začínají mounty Drakea. A G2 nejsou úplně schopní tohle tradovat. A hlavně G2 pouští úplně objektiv, aniž by brali nějaký trade. Právě. Aniž by třeba začali Heralda, na to plně taky není co zapušet, tam už ta týrnička není, takže tady to Afreeca zahrála parádně, přečetla tu situaci. Stále velice vyrovnaný zápas. Já jenom čekám na ten moment, kdy se to zlomí prostě. Na jeden objektiv, kde oba týmy to budou kontestit. Nějaký pokus o push na taretu nebo na toho Heralda. To většinou bývají ty katalyzátory tady těch akcí. Co tě napadlo? No, bacha na tohle, tady je Kuro, dostává ale okamžitě engage od Varida a od Jankoze. A Kuro je dead, Hjarnan! No ale pushujem, kluci, pushujem! Teď se všichni stahujou od G2, to je škoda, tady ten taret mohl klidně padnout. Tady vůbec nikdo nebyl z Afreeca Freecs, ale pravda, že G2 úplně nemají vizi. To je zepřící jungle ani do toho debru. Takže neviděli, jestli tam někdo neběží dozad, radši se stáhnuli. A bude z toho tedy jenom kill v uvozovkách. No, Kuro se tady jako trochu hyprul. Když tady bylo už 1v2, tak už to byl docela velký hype. To ještě nevěděl, že tady číhá Janko s Vadidem. Yes. To je tak, když jeden Korec zabíjí další, že jo? Mě by zajímalo, sever proti jihu. Jestli když se na světovém stage objeví picky, jako je MF Support, nebo Vayne na midu, tak se to hnedka začne hrát v solo queue. No, a mě by zajímalo, kdy se začne hrát v solo queue hra, kde budou dva kily za 20 minut. Jestli to lidi taky se tím inspirujou. No, na Eastu nikdy. A na Westu taky nikdy. A v Koreji taky nikdy, protože nikdo nechce hrát solo queue nudný zápasy. Který solo queue si chce testovat? Jsou nudný zápasy a jsou strategický zápasy. No, tady to je strategický Heimer Ultimate na push tarety. Ale hlavně, že podstata solo queue je zase trénink pro ty hráče na té vysoké úrovni minimálně a pro ty hráče po tu úrovni je dostat se na vysokou úroveň a se dostat do týmu. A chci si prostě trénovat a chci si testovat to, co všechno si můžeš dovolit a co si nemůžeš. A já vím, já... Takže to nebude nikdy. A dobře. Máš samozřejmě pravdu. Kramer už použil ultimátku, takže Perk za pomocí flashe se dostane do bezpečí. No zase to byl použitý teleport, Weaver's Wall, ultimátka od Kaisy. A za jeden flash, takže to je jako docela solidní trade pro G2. A G2 to vypadá, že vlastně vůbec nechtějí fightit, oni prostě chtějí pushovat tady tam, kde to zrovna jde. Jako třeba Wander teďka by to chtěl na botlane. Už má Triforce. Takže tady ta reta nejspíš spadne. Zajímá, že nějaký King se Sionem se s ním prostě nebudu bavit, ne? No, nemusí se povídat zrovna s tej obrovskou mašinkou, která umí jezdit po Summoner's Riftu. Myslel, že to trefil. No, to tady, Wander dostává knockup do zdi, používá Hextech Ultimatum na Kramera, flashuje přes zeď a Kramer si naflashuje s posledním autoatakem. No a je to tady trade flashu. A možná i trade killu, Perks podle mě jenom čeká, až skončí Andrej Cable Will, nakonec je to Alistar, který flashuje do bezpečí a Kuro tady dostává ten Orange Unleashed Power. Boom. A Explosive Cast! Ho zarazí do země Jankos se svým snipem soudkem od piva. A vypadá to, že i fanoušci Busanu celá drží pěstičky pro G2, protože tam vždycky přijde nějaká ta oslava toho killu, když je to vlastně proti jejich domácímu celku. Otázka je taky, kolik tam je těch korejských fanoušků a kolik je tam ciziny. Protože hlavně víme, že čínských fanoušků dorazil třeba do hodiny do Evropy na MSI. Tím tady bude trošku v problémech.
A bude to stát to Flešando. No a zatím G2 hrají pěkně. Já si myslím, že i Wander, když tam umřel... Ale tak... G2 mají 2000 gold lead. Teďka, a mají silnýho Wandera. To, co je důležité, že Wander sice umřel, ale tradenul Flash od Kaisi za svůj. Což si myslím, že úplně v vodě, že předtím získal tu taretu. Jo a Kramer tím, jak musel doflashovat, tak jako v delším fightu to, že nemáš Flash za Kaisu, může být docela příjemný. To není úplně long range marksman, který by tam střílel prostě 650 range jak nějaká Caitlyn. A Vady tady našel pěkný odskyt. Kuro se snažil utýst, ale prostě jako řekl, no, neexistuje, jako tady ten kill si berem. A už má rafty v helmu, Jankos. No a zatím ten pick Zoe se nějak neprojevil v tom zápase. A to se víceméně ve fázi, kdyby Zoe potřeba nacházet ty odkyty a podobně. Na druhou stranu on se může projevit. On se může projevit právě, kdyby se otevřel nějaký delší teamfight, tak tam ta Zoe bude mít damage, i když má 0-2. A hlavně, co je hrozně super, když jako za toho Heimera fakt víš, co děláš, tak ty můžeš dát taretu, když na tebe letí Sleepy Trouble Bubble a vyblokuješ yeah. to. To je jako docela podceňovaná mechanika, která tady může přijít. V konce G2 začínají kontrolovat tu vizi okolo Barona Ashora. Takže bych úplně čekal, že se jako teďka řeknou, že to startnou, ale za 45 vteřin je tam Mountain Drake. Pokud by G2 měli tlak, sebereme Mountain Drake, tak pak se můžeme bavit o tom, že toho Ashora můžou sníknout. Protože Heimerdinger, když tam postavíš 4 tarety, že jo? Jo, jo. Tak jako ten Ashor docela uhoří. Ale hlavně musí přijít kontest Vandrova split pushe. Tady teďka neuvěřitelně řeže hey. Tu botlane turetu. Já si fakt nemůžu pomoct, ale prostě Afreeca Freecs, ten jejich draft se mi nelíbil. A teď jako jak se to snaží exekovat, se mi moc úplně nezdá. Že to jako zvolili správným směrem. Ne, ne, že by zrovna G2 byl ten tým, který dneska dá upset na východní soupeře. No, já tomu pevně věřím, že to snad G2 vyjde. A tým hrají velice dobře. No, jakože mají Barona. Nemají. Budou mít. Oni to stopnou. Myslíš? Mhm. Dobře. A oni by chtěli toho Drakea hlavně. Nějaké poškádlení na Tassina. Pak za půlku, že jo. Ještě než dal ultimátku, takže Tassin teďka už moc nechce do teamfightu, protože... Ty se máš ultimátku na různých poškození, ale když máš polovinu životu, tak to není příjemnýho. Wander se teďka dokonce grupnul se svým týmem. No ale věří, že G2 jsou silnější na té mapě. Oni budou pro toho Drakea úplně v pohodě vyklírovat midlane vlnu. Tohle by mělo být free. Tohle by měl být objektiv, který ani nebude tradeutý. Tam jsou pingy. Od Afreeca Freecs na Barona. Ale G2 tam můžou i klidně ve třech. Mají tady prostě vardy všude, to úplně... To je jenom hlavně na to vyklidování vize a na to, že Afreeca to chtěla zkusit, jestli se G2 leknou, ale Vatra to prostě zajímá, že jo. On si toho Drakea klidně vysoluje. Má potlesk od korejského publika pro tým G2 Esports, které sebrali hráči z Evropy Draka. A Vander je zase na split push duty. Zase teď vidíte Kina, která musí jít do báze a nemá svůj teleport. A musí jít bránit bottom lane. Bez teleportu. Ještě dobrých 30 sekund ho nebude mít. Je protože ale Afreeca teď má tempo kolem Barona. Má tempo, pardon, vizi kolem Barona. Má tam setup. No to je něco, co teďka G2 půjdou brzo změnit. Janko společně s Vadidem to vypadá, že se tady vytáhnou, aby získali tu vizi zpátky pro svůj celek. Se varit na tom pracuje solo. Resety přichází s obou stran, takže hráči jdou pro ty nákupy a ještě se dívám na ty kontrol vardy. G2 mají tři hráči kontrolky, na druhé straně je to celá pětice. A přijde ten Dark Seal nebo ten Corrupting Potion, jedno z toho by klidně perks mohl prodat. Jestli tam kontrolku nemá položenou. Pokud tady ta kontrolka, co je u toho midu, je jeho, tak je to v pohodě a může si tady temi nechat. Andrel nejspíš ta v riveru, to bude jeho, takže on se stejně bez začít splitpushovat, on na něj by neměl chodit k tomu na šarpitu. No a Afreeca Freecs to budou muset forsovat evidentně. Wander na botlane, oni jsou všichni v pětici okolo Barona Ashora. Tak jako co jiného horší chcete dělat, než začít? No Afreeca Freecs začínají Barona Ashora. A to je samozřejmě snaha o získání teleportu z Wandera. A Wander by neměl vysportit, prostě když to... Když už tady je. Prostě to risknou pade na pade a půjdu pro ten inhibitor. Jo jo, tohle je pokus o sebrání inhibitoru. A zároveň 50-50 Baronové Afreeca by tady asi měli jít pryč. Unstoppable onslaught a pokus o engage. Tohle je dobrý pro G2. Tohle je hrozně dobrý pro G2. Ten Baron je zrušený. A Wander pushuje turetu na bottom lane. Tady ještě dobře trefený. Výborně. A CC od Jarna na Jankos dokonce flashuje in. A 4v5. Teď G2 Esports získávají kill na Spiritovi a ruší recally. Kamil pushuje dál a teď G2 můžou teoreticky
naportit k tomu na Shorovi a forcnout to sami. Není tam jungler, není tam smite, jako... Co tady nabízí? Jako reálný call, vypadá to, že Wander by tam chtěl zkusit nějaký flank. Tam nachystane i Vadis. Na engage. Cheatu to budou chtít forcnout. Okamžitě otočit do choke pointu. Wander tam dobíhá, ale byl spatří na vizi a vypadá to, že Cheatu chtějí najít nějaký hard engage. No, Wander tady dostává to Steepy Trouble Bubble mezi tím, ale Star engageuje na druhou část týmu G2 Esports, kteří ve 4 jdou skrz ty choke pointy v jungli, přichází už i Wander, dává hookshot, je to na Keena, ten ale je dost tanky a tady Unleashed Power, ta zabíjí Alistar a další kill pro tým G2. Ale už je Spirit, takže... Ale je tam wave a minionů v bázi. No, je tam vana na botlane, vypadá to, že G2 všem půjde do toho resetu. Oni nemusí teďka riskovat 50 na 50 na Shore, když mají to identič na mapě, prostě ten split push na to vůbec nemají, Afreeca Freecs odpověď. Oni jednou vlastně s Kramrem odchytili Wandera, ale kdyby to teďka udělali znovu a Kramra poslali, který nemá teleport, poslali na botlane, tak G2 podle mě můžou startnout toho na Shore a získat ho poměrně rychle. No, Afreeca jsou hodně zmatení. Kuro tam nedělá skoro nic. V těch šarvátkách u toho na Shore, jako neviděl jsem, že by tam někomu dal třeba pouk, aspoň za 50%. Perk si postavil zkušeně benchísko. Měl vlastně nějaký bonusový goldy díky té lepší farmě, takže ví, že teďka se jako nemusí moc bát, navíc má ještě cleanse, takže ten jako bude v pohodě. No a jinak, Kuro tam jako tak ani není vidět, jako kdyby tam vůbec na té mapě nebyl. No to teda. Ale koho vidíme hodně, tak to je Wander. Wander je neuvěřitelně silný. Co teďka dělá kolo bottom lane? Není úplně jasný. On dokud má TP, sama, tak by se měl držet na té bot lane. No dobře, každopádně G2 zase berou Barona Nashora. Už má pár životů. Tohle by měli stihnout, tohle by měli stihnout. Tohle už bude ve smite range. A Baron padá pro tým G2 Esports. Janko smajtuje růžovýho červa pro Evropu. No a uvidíme, jestli to bude 1-3 jednička od G2. Ono teoreticky do té 1-3 jedničky by Jarnan mohl být ten další split pusher a držet Perkse se zbytkem týmu. To mě zajímalo, jestli to bude Jarnan nebo jako Perks. Jarnan nemá ještě dispozici svůj teleport, ale on je prostě hrozně dobrý na split pushamer. On si postaví tři tarety a jako to bys musel engagenout ve třech pomalu, aby ho zabil. Tam prostě musí být Kramer, musí tam být Keen a asi ještě někdo, aby ho dokázal zabít dostatečně rychle, když má koupenou tu zonu. Tak co, zkusí to na tu midlane. Spirit tady číhá, ale nevypadá to, že by se mělo něco dít. Ne, prostě... A teďka G2 nesmí se nechat engagenout. Afreeca nemají žádnou odpověď, ale... A seberou další inhibitor, prostě. Nesmí se nechat jenom někdo hard engagenout, instantně zabít. Wander buffuje creepy na botu celou dobu. Teď jenom to nepokazit. A vidíte, že Keen... S těma inhibitorovými creepama nemůže vůbec nic udělat. Tady je Viewer's Wall, ale G2 to vůbec nevadí. Viewer's Wall vlastně úplně na prázdno použité a Hernan tady už bere ten taret. Tassin taky ani nenaflashoval, on ani nemá teďka flash, aby naflashoval, dal tam nějaký engage. Tady Wander na sebe bere pozornost hned tří hráčů. A G2... Jenom kvůli tomu, že tam stojí a buffuje creepy. Jenom musí zdržovat, teďka Wander tam má super minona, má tam prostě nabuffanou tu waveu. Takhle chceme, aby to G2 hráli opatrně, pomalu, ještě mají 2 minuty na to, aby sebrali ty dva inhibitory. Už tam stříjí Caitlyn Kanon. Ne, Heimer je dobrý na rušení těch benchies. On prostě tam pošle raketky a když netrefí rakety, tak třeba to Lunci Koprok na někoho skočí. No, G2 by trošku potřebuje synchronizovat ovšem ty vlny na té mapě. Oni buď to jde vlna na midlane, nebo jde na top lane. Ale pomalu se tam dostávají. Aj to bude další inhib. Aj to je dobrý. Ta top lane tady ta nemá žádný životy tam. No, dva inhibitory. Perk za auto a tak a to je dole. Ty jsi říkal, že dva inhibitory jsou hra? Mhm. Na kompetitivní úrovni je tomu tak. Dva inhibitory by měly znamenat zápas. Konec. Tahle tady ta 30 životů a bude se trošku regenin zůstane naživu. Ještě Infernal Drake. Aby těch hřebíků do rakve Afreeca Freecs nebylo málo, tak ještě Infernal Drake, který půjde. Pro G2 a ty mají dobrou synergii. Dva AP hrdinové, Kamil. Infernal Drake se ti jednoznačně hodí. Tak jestli G2 a Cloud9 vypadali shaky v play-in fázi, tak jsou to dost možná nejlepší týmy světa. Já bych to zase nepřehánil, Romane, jo? Ještě jsme nedohráli ani tady ten zápas. Nemluvím o tom, že to je BO1 první den.
světového šampionátu. Jo, jo, ale řekněme, že G2 vypadají připravení. Jako nechci být nějak příliš nadšený, jo, ale Jarnan je podle mě nejlepší marksman. Nejlepší hammer. Kdybys řekl, že to je nejlepší hammerdinger, tak na světě, tak možná se o tom asi můžeme bavit. A na kompetitivní úrovni bys určitě nebyl daleko minimálně, že třeba top 3 hammerdinger hráč to bude 100%. Co se týče výkonů KD a podobně, tak je asi to pina na světě v těch kompetitivních ligách. Když počítáme jenom jako ty silné regiony. Našor končí. Uvidíme, jestli G2 budou tlačit dál nebo ne. Já si myslím, že by měli. Aha. Je právě zajímalo, no, jestli by byl nějaký důvod, oni by teoreticky teďka mohli jakoby čekat na dalšího Našora, s kterým by chtěl ukončit ten zápas, ale potom mě není důvod čekat. Já si myslím, že pak by hrozilo nějaký Elder Rush a takový podobný krávovinky, který by mohli dělat Afreeca Freecs. Tady je pokus o engage, unstoppable onslaught. A Drauzi, ve které je teď Jankos. A Vandruše jsou peřící bázy. Jankos flashnul přes zeď a zachránil si život. Mezi tím, co Jankos ničí Nexusovou turetu. Pardon, Vandru má milimetr životu. Nexusovou turetu. A je mrtvý. Tam je ještě pořád dokola živý Jankos, který spár životy společně se zbytkem týmu G2 Esports. Otravuje Afreeca Freecs ve jejich vlastní bázi. No a Keen půjde nejspíš taky k zemi. Tohle by měl být end pro G2 Esports. Tohle je mrtvý Sion, který tam snaží a tohle bude se odbránit Nexusovou turetu. Snaží se zničit toho inhibitorovýho creepa. Ale Afreeca Freecs teď ve třech hráčích dělají věže vlastnímu Nexusu. Teleport od Vandra. Teď přišel. No ještě sná hození Vandra do fontány, ale G2 ale už je daný. Dají pár basic ataků. A je tady první upset světového šampionátu. G2 Esports vyhráli hru proti Afreeca Freecs. Banheimer prostě. Víš, že G2 botlinka je ta slabina toho celku. A všechny týmy v Plainstage pochopili, že OK, jako ta botlinka dá se tam uhrát do V2, dá se to vyhrát, ale musíš udělat jednu jedinou věc, jeden jediný hrdina, kterou se musí zbavit, to je Heimerdinger. A ty to prostě necháš free. Jo, nebyl tady ten zápas jenom o tom Heimerovi, ale viděli jsme, že prostě botlinka Afreeca Freecs udělal o 100% méně než Vadit a Hjarnan. Oni prostě byli neviditelní v tom zápase, stejně jako Kuro s tou Zoe. Mně to řešilo, jak kdyby Afreeca Freecs tady vůbec neobjevili, jak kdyby to bylo, já nevím, 5 hráčů, který někdo někde vytáhl a řekl, hele, hrajte to a prohrávejte co nejpomalejc. Tam byla dominance všude. Oni, korejští hráči, prostě neforsovat jediný fight, jakože by šli fakt in, že by našli nějaký pořádný engage, pořádný trade na objektivy. Oni prostě tak jako z začátku se drželi even a pak pomalu prohrávali, pouštili taretu za taretou, inhibitor za inhibitorem. Vůbec nevyřešili ten split push od Kamil, který tam přišel. G2 ani jakoby se moc nezapotili, podle mě. Perks vyhrával 1v1, Vander vyhrával 1v1 a Jankos dělal, co měl, protože chodil okolo bottom lane a nedovolil, aby se Hjarnan dostal behind. A to bylo celý. To bylo všechno, co G2 museli dělat, no a pak sebrali Nashora a ukončili hru. No určitě Perks udělal výbornou práci, prostě Kuro byl absolutně neviditelný, ten měl 0-2-0 za Zoe, nevím, ještě možná umřel v tom posledním fightu a ta Zoe tam byla úplně k ničemu, jako jo. Perks vlastně od prvních levelů získával advantage na midlane, což prostě lepší midlaneři s pickem jako Syndra dělají. Kuro měl možnost toho counterpicku, šel do té Zoe, vůbec mu to nevycházelo, tak jak se asi představoval. A celkově prostě Zoe v té kompozici nedávala smysl, tam bylo něco jako třeba Oriana s tím Alistarem, tak se řekneš hard engage prostě s bolou. Shockwave, zkusíme jako vymazat v té backline, ať už to bude Syndra, nebo to bude Heimer, nebo třeba i ta Kamil, kterou bys byl schopný zabít, ale to se nedělo. A já jsem to říkal v tom draftu, mně se ten draft Afreeca Freecs nelíbil, byl jsem hrozně teda zvědavý, jak to chtějí hrát, a podle mě neukázal, jak to chtějí hrát, podle mě prostě ten draft byl špatný. A ten zápas ukázal, že tomu tak opravdu bylo, a jsem zvědavý, co na to řekne Analyst Desk, protože jsem od Afreeky čekal, že do toho stoupí mnohem lépe zvlášť, když měli možnost G2 sledovat v té play-in stage. G2 taky tam měli zápasy, které jim úplně nevycházely. Některé zápasy byly velice těsný, prohráli proti Supermassive, pak vlastně i v tom playoff, myslím, že proti Infinity prohráli první zápas, že to byl Infinity Esports. A určitě tam ukázali nějaké slabiny, ale prostě Afreeca nevyužila vůbec ničeho. No tak to byla hra. G2 Esports teda mají 1-0 jako svůj dosavatní záznam her. Nás bude zajímat další hra, která bude. Samozřejmě můžete diskutovat o tom, co se děje na světovém šampionátu ve skupině LOL Esports.sk na Facebooku. Máme hashtag na Instagramu, který, když si jeho pomocí něco postnete,
tak budete zařazeni do naší soutěže, no a můžete napsat vykřičník univerzity do chatu, abyste zjistili, jaký budeme dělat souboj univerzit. Světový šampionát a vysílání Hitpoint pokračuje, za malou chvíli tady budeme zpátky s další hrou. RNG C9.